Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u 9. epizody ze hry Half-Life 2. Tak a nám sebrali minulé auto, nebo respektive jsme ho tam museli nechat a musíme se vypravit pěšky. Takže to bude celkem zajímavý. Tahle mise, nebo tahle lokace se jmenuje Vražedné pobřeží. Stůjte, kde jste? Zůstaňte na skále! Nešlapejte na písek! Antliony to dráždí! Johne, nehýbej se! Ne, pomoc! Dobrý no. To je to, co jsem říkal no. Takže země je láva, si zahrajem. To nepotřebuju. No tak. Tak dobrý. Tohle je docela hodně dobrý, jo, musím říct, že tohleto mě baví, jo. Na tohle si vzpomínám a u tohle jsem se fakt hodně bavil, protože jako, co si budeme vykládat, každej prostě někdy hrál jako malej Země je láva, každej, jo, a kdo říká, že ne, ne, nikdo neříká, že ne, každej to někdy hrál. Tak, tamhle. Drž to. Tam bylo náboje. Dobrý. Další náboje. No pojď sem ke mně, pojď. Pojď ty si do tečku. Tak dobrý. Oh. Kurva. Bude v pohodě, ale to bude v pohodě. Tak. Dobrý, přeskočím to. Jo, přeskočím. Jo, tohle jsem teda zvědavej. Jo, dobrý je to, ale... Opla. A jsme v řiti. Tak pojď. No, každý den není posvícení, ale máme to. Máme to. No, dobrý jsme cajk. Tak, kudy teď? Támhle. Budeme tamhle, ale tamhle. Tamhle možná bude nějaký ten, jo. Nějaký loot. Pěkně ho tu žere. Užral teda. Tak, dobrý. Nic. Ty vole. Kde seš? Jenom jeden. Do prdele! To je v pohodě, ale to je v pohodě, udržíme to. No. Kurva! Už zase. Kde je? Kde je, vole? Počkej, já se tady jenom projdu. Vole.
Došli mi náboje, jo. Dobrý, jo. Tak co pak je to tamhle? Aha. Co to je tamhle to? Tamhle nic. Ty vole, proč mě to takhle odpálkovalo? Debilně. Páčidlem, vole. Páčidlo je prostě nejlepší zbraň, tyjo. Aha. Takže, buď to můžem projít, anebo... No. Počkej. Ta hra to po nás. Ta hra prostě po nás kurva chce. Ne, vylište mi prdel. Tak, ty vole. Ta hra to po nás prostě chce, aby jsme se tady zabavili. Aby to nebylo tak jednoduchý. Jo, což je dobře, mně se to líbí. Ty vole, tamhle to bude docela zajímavý. A, takže my, jo, tak jdeme pro to, hele. Když to tady je. Dobrý. No, o. 12 nábojů jsem dostal, super. Super, tak se mi to líbí. Dobrý. Jo, přitáhnu, ty vole. Takže tam nemusím. Dobře. Ale vidím tam lékárničku ještě. Jo, tohle se nikam nedostanem, ale kamaráde. Tyhle náboje všechny mám. No pojď sem ke mně, pojď. Ještě. Jo. Takže tamhle nemusíme, tyjo, tam bychom se asi hodně blbě dostávali. Oj. Už přeskočím, no jasný. Metzajk. Takže dál jdeme tady. Ty vole, podívej se na to. Podívej se na tu krásu. No ale proto nejdu, ale. To už by byla sebevražda, hele ne. Dáme to, by to šlo, to všechno přemístit, ale to bychom nad tím strávili fakt hodně času a to se mi zase jako nechce. Nebo mě by se chtělo, jo, ale na YouTube by to prostě bylo už nezáživný, si myslím. Jo. Ale určitě, když to budete hrát, nebo jestli jste to hráli, tak jste tam určitě byli. Nikdo si to nenechá ujít. Ty vole, kudy? Počkej, tamhle když spadnu, tak mi to je k prdu, vole, protože... Kde pak je tady cesta, ty vole? Tamhle přece není cesta. Jo, to musím až tamhle. No. Dobře. Fajn, odprejskni. Ty vole, já jsem se chtěl ještě zastavit tamhle, ale... Zapni to, dělej, kurva, zapni to. Kde se to zapíná? Kde se to... Ono to nemá tlačítko, to je svině. Takovej bait.
Dělej. Kurva. Sevině. Ty vole, já jsem idiot, já jsem si vystřílel bouchačku, ty vole, a tu jsem si měl nechat. No dobrý, no, už se stalo, hele, za blbost se platí. Za blbost se platí. Tohle potřebuji zapnout. No, už to běží. Jo, teď to běží, ty vole. To je tak, když jdete dopředu, tyjo. Nemáte to dělat, prostě. Ta hra mě za to teď potrestala. Tak jo. Doufám, že tady bude aspoň nějaký slušný loot, ty vole. No, dobrý, celkem dobrý. Máme plno. Máme plno. Tamhle jsme byli? No jsme nebyli, viď? Tady jsme nebyli, chlapče. Já už teda myslím, že mám asi všechno, ale... No, jasný, mám všechno. Máme všechno, takže se můžeme veselé vrátit. Ne. Co si děláš, prdel? No dobře, no. Vyzíme tamhle, tyjo, k tomu. To nejdřív. Tak, kamarádi. Dobrý. Asi tady jenom něco vezmu, no. Ne, nevezmu, už mám plný náboje. Náboje mám plný, tyjo, kudy teď ale, do prdele. Já to budu muset někam přeběhnout, tamhle. Můžu tam jít? Já myslím, že, jo, hele, něco tam je, tamhle taky. Bude to cesta dál? To se asi brzo rozvíme, tyjo. Tak co, půjdete po mně? Nebo na mě serete? Jo, půjdou po mně. Jeden. Je mrtvolky tady padají. Tak, ještě někdo? Já tě slyším, ty vole, tady někde. Někde tě tady slyším. Tak tohle to si všechno vezmu. Hele, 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 hele. Do prdele. No tak. Se. Aspoň něco. Nemám plný náboje. Tak jo, takže cesta dál je tamhle. No ty kráso. Ty vole, no tak to bude, no to bude teda. Solidní vejvar. Jak to ale mám přeběhnout? No to musím přeběhnout po svých. Takže jo, takže co si na to vezmem? Asi tohle, ne? Tamhle se dostanu. Tak jo, hele, mizíme. Tamhle se dostanu, tam se to musím zastavit a vystřílet to. Do prdele! Co je tohle? Ty vole! No, jasný. No
otevři mi ty dveře, vole. Oh. To bylo hodně. Ježiš, ty kretén debilní. Ježiš, to je debil. Ty vole, já jsem se tě lek, ty hovado. Freeman musí být opatrný a dát si pozor při extrakci aromatických kretenů z mrtvých mravkolem. Tento proces není zrovna hygienický a proto musí stát stranou. Mhm. Není docela hygienický postup, dobře. Jo. Takže máme feromony. Tím můžu ovládat brouky. Super. Super. A jak běží, tyjo. To je frajer. Nazdar. Vy tady žerete čínu? Přísahám na své feromony. Ty vole. Cože? Já neumím tvůj jazyk. Moment, já se to tady projdu trošku. Tady spěj. Dobrý, máme plno asi. Komunikovat přeměnami toku před těmi, jejichž mortální vstupy jsou zablokovány. Ano, na důkaz tvořivosti se budeme vyjadřovat ve vaší řeči. Pokud o vás nebudeme chtít říci něco nevhodného, přesně tak. Aha. Vypadá asi, že chlapci tady mají námluvy menší. Dobrý, no. Ne, nechte se rušit, Hoši. Užijte si to. Běžte, Freemane. Nova Prospekt je přímo před vámi. Jeden muž by neměl moc velkou šanci se tam dostat, ale chlap se smečkou Antlionu. Mhm. Tak jo. Nova Prospekt je před náma. Freemane nás ctí svou přítomností. Následujte, Freemane. Pak to tady je? Freeman bude nyní seznámen s použitím verbu. Bude zaškolen a naučí se vést antilonistou tak zvanou návrhu na roky. Freeman vyjme jeden z jeho feromonů a hodí ho do jámy. Freeman si vede dobře. Jo, dobře. Tak, kamarádi. Také zaměřit své antliony na specifické cíle. Sledujte cvičnou figurínu po jejím označení feromonem. Freeman by teď celuje na všechno. Oh. Pěkný, pěkný. Šikovná věcička, trošku nechutná, ale šikovná. Tak a teď vlezte tamhle. Ty krávo. Vážně? Tak moment, trošku těžší úkol. Dobrý, kam zmizel? Jo, on je tamhle. Můžu dohodit po něm. Ty se zase divil, co, frajere? O, díky, chlapče. Mhm.
Dobrá, nechceš mě ještě nabít? Co? Nabiješ mě nebo ne? Asi ne. Dobře no, musíme být rádi aspoň za ty feromony. Jo, zase další tunel, ty vole, tady. To nevypadá dobře, ale to mi nelíbí, ale. No tak. Už? Jdete se mnou, kluci? No, teď mi neublížíte, co? To je frajeřina, ty vole. Tak, ty jste moji, vole, friendly. Takže... Teď naopak, tohle budeme vypínat. Dobrý, co? Dobrý, dobrý. Tak se mi to líbí. Tak hezky potichu, chlapci. Tak, běžte. Běžte. Trhejte, děti moje. No, do nich. No, krása, krása. Ale pusťte mě ven. A myslím, že budeme mít za chvilku návštěvu. Oj, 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 oj. Zabavte, hoši, zabavte. Už? Tyjo, to byl fofr. Hele, hele, hele. Ne, že bych svým broučkům nevěřil, ale... Když už to tady máme, co? Dobrý, dobrý. Uni, kámo. Já jsem nafarmenej, ty vole. Já mám snad všechno. A už nic nepotřebuju, já jsem úplně šťastný. Mám náboje, mám zdraví, ty jo. Já jsem naprosto cajk. Oj, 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 oj. Ty mrzáku. Počkej, počkej, počkej. Tak. Nažerte se. Papkejte. Papkejte, děti moje. A mám držku píchnu. Dobrý. Děkuji vřele. Ty vole, kde to je do prdele? Ježišmarj, no. No tak. Ani nehnou, co? No to je jedno, tak... Ježiši.
Sežerte je. A je vyřídím tady nahoře. Nebojte se ničeho. No, věda. To bylo pěkný. Někdo další? Zkus mě. O, pak je to tady. Ty vole, žerte to. Počkej, to je cesta dál? To není cesta dál, cesta dál je tam až, ne? Ne. Musím projít tím tunelem. Mhm. Tak jo, jdeme. Jdeme. Běžte oši, běžte děťátka moje. Vole. Dobrý. No, nevím, nechal jsem tady něco. No. Tak vy jste mi zabili všechny brouky, ty vole. Hele. Tak, tam. No jak, čekaj děťátka, pojďte. Pojďte se napapat. Herigold, kde mám tu kouli, ty vole? No, běžte. Já vás čekaj. Jo, to je paráda s těma broukama, tyjo, to je super. Ono je dobrý, že oni jsou neomezený prostě. Jo. Hele, kde pak to jsem? No vida. Tak běžte, na co čekáte? Jup. Já jim to ani nemusím házet. Oni už vědějí, hele. Už jsem je to naučil. Ty jsou v pohodě. Ty si z toho absolutně nic nedělaj. Tak počkej, kudy? Ty se tam s tím ještě serou. Dobrá, ale já musím vniknout nějak do toho Nova Prospektu, ne? Neříkal tam náhodou, že někdo šel přede mnou? Ten cápek. Ježiši, já jsem si tělek. Počkej. Tak, to je ono.
Počkej, po tebe mám něco speciálního, ochu. Dobrý. No, vydá. Tam skoro budem. No je lepší ty bedny rozstřelit na sračku, než to furt měnit. Ty vole. Umíte zabít taky tyhle ty svině? Já myslím, že jo, ne? Jo, vlastně jo, tam na něj vlastně útočil. Počkej, kam? Tohle. To nevypadá na cestu dál. U ní. Tady. Běž mě stranou. Ty vole. To bylo pěkný. Takový překvápko. Ty loadingy jsou snad čím dál delší, ty vole. Tak kam až půjdu? Co to je? No to snad ne. Co to bylo? Tam byl nějaký bug, ne? To je v prdeli. No dobrý, hele, stejně to tady asi dneska ukončíme. Protože máme čas už. Čas nadešel. Takže já jsem teda zvědavý, to tam bylo nějaký bug? No uvidíme příště, ale. Takže jo. Díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář, díky moc, v popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, mrkněte tam a tohle bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.